Vojenská přísaha. Já, voják ozbrojených sil, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky a bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám. Tak přísaháme! Vážení vzácní hosté, vážení přítomní, dámy a pánové, vojáci. Přísaha profesionálních vojáků armády České republiky zde na Hradčanském náměstí v těsné blízkosti Pražského hradu se stala již tradiční součástí oslav nejvýznamnějšího státního svátku naší země. Nejinak je tomu i dnes, kdy si připomínáme jubilejní, již 90. výročí vzniku našeho svobodného státu. Vojáci, složením vojenské přísahy jste se stali příslušníky ozbrojených sil České republiky. Zavázali jste se tím, že budete kvalitně a zodpovědně plnit své vojenské povinnosti při obraně suverenity naší země, její svobody a demokracie. Není to závazek formální. Slouží vám ke cti, že jste tak učinili dobrovolně. Řada z vás bude tento závazek dříve nebo později naplňovat zcela konkrétně. Tak, jak to činí vaši kolegové vojáci v různých zahraničních misích, kterých se Česká republika účastní při ochraně svých zájmů a při plnění svých spojeneckých závazků. Složením přísahy jste se rovněž přihlásili k nejlepším vojenským tradicím naší vlasti v minulých desetiletích a dokonce i staletích. Hlásíte se k československým legionářům, kteří na bojištích první světové války prolévali krev za svobodu našeho národa. Bez jejich rozhodnosti, odhodlanosti, odvahy a přesvědčení bojovat za ještě neexistující stát by samostatné Československo před 90 lety možná ani nevzniklo. Hlásíte se také k tisícům našich vojáků, kteří se po rozbití Československa a po německé okupaci zasloužili o znovu obnovení našeho státu na bojištích druhé světové války. Přihlásili jste se rovněž k nejnovější, v posledních dvou desetiletích teprve vznikající tradici, kterou je účast v zahraničních misích, v nichž a i v této chvíli vojáci armády České republiky se ctí plní ty nejnáročnější a mnohdy nebezpečné úkoly.
Pro vojáka je den, kdy složil vojenskou přísahu, dnem, na který se nezapomíná. Věřím, že budete své povinnosti plnit v souladu se zněním této přísahy, tak, jak to činili tisíce vašich předchůdců, pro které slova jako odvaha, věrnost, obětavost a služba nebyly pouhými bezobsažnými frázemi. Vojáci, jsou zde dnes s vámi přítomni i vaši nejbližší, kteří jsou na vás po právu hrdí. Chtěl bych i je požádat nejen o podporu, ale i o trpělivost. Vám bych chtěl popřát mnoho profesionálních úspěchů a osobní spokojenosti v průběhu vaší nelehké a zodpovědné vojenské služby. Provedu. Pane podplukovníku, provedte slavnostní pochod. Provedu. Jednotky, pozor! Slavnostnímu pochodu! Po četách stále dost 10 kroků.